Takže já společně s Krozbíčkem, řekněte jo, vás chceme pozvat na první neoficiální stradonické závody, které se budou konat a velikonoční pondělí ve 14:30, takže až to budete mít doma hotový, tak přijďte, jste srdečně zváni. Ano, a budou tematicky zvolené ceny výherní, což už jsou to plišové ovečky a jsou tam pískací mrkvičky a podobné s velikonoční tématikou. A pak ještě máte možnost všichni být slosování v tombole a vyhrát buď to 3 hodiny pronájmu v hale, a nebo 3 hodiny s trenérem začátečníků v hale. A tak kdybyste měli zájem, tak je možný se na našich stránkách www.stradonice.cz přijít zapsat, a nebo mi můžete rovnou zavolat na číslo 773 222 966. Krozbízí vás toho. Ano, se říká natočit YouTubeový video, ale prostě to není zase tak úplně jednoduchá záležitost pro mě. Tak, to vystřihneme. Takže, co jsem chtěla? Chtěla jsem vás pozvat, říct vám, že máme pěkně velikonoční ceny, že píska to bude Jana Jirsová a že na závěr, což teda, o ní jsem chtěla říct, že to je vážně skvělý člověk, který ho mám moc ráda, tak ahoj Jani. No a na závěr se můžete vyfotit v masce králíčka, takže všechno velikonoční zábava, pojďte si to užít a budu se těšit. Ahoj.